Co všechno v dnešním díle uvidíte? Ty máš tady jezero smrti, chlapče. Od ďábla cedulky. To s tím šedrami to bude zajímavé. Vypadá to zajímavě? Hele, tam je nedrpevnost. V přírodě se vyskytující nedrpevnost. No. Tak taky vyskákej. Ty diamond boky zajímají, vyzerá zajímavé. Kdyby, ono, ty boky byly rozžeravené. Trošku vyzerá. Jo? Tak čau, tady tady je Michal a Sekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy, ta mapa se jmenuje Diamond Map. Před chvilkou jsme dotočili to Oakwood map, takže taky chtěl něco krátkého, a zase jsme se tak teďka četli, tak to krátký docela je, co? No. Tak jo. Čili uvidíme, Lučka psala, že to je tak zase na 40 minut, čili Zekir říkal 25-30. Tak je, čili já si pouštím stopky, dneska pořád máme sobotu, 21. ledna, teďka je půl čtvrtý odpoledne, tak stopky běží, tak jak vidíte, ta mapa je z půlky ledna. Tady je 12.2.2016, tak co tu máme? Spawn, o mapě, mapa, pravidla, tak. Tak co máš tam pravidlo? Tak čteš? Tak mať game od 0, něčí černý bok, něčí mapou, nebo každý, nebo proživat sám pod zahrám mapou, jiný. Jo, počkej, já si tě ještě malinko zesílim. Tak to máš to druhé. Jo, já čekaj, já si tě jenom. Počkej, playback. Zkus něco říct. No, teraz na čo? Dobré. Takže... Název mapy je Diamond Map. Mapa výhradně pro Koda a Megazekira. O mapě mapa je pro dva hráče. Ahoj, to jsem opět já, Lucka, alias Lucy 17. A toto je moje již šestá mapa. Snad se vám bude líbit, stejně tak jako ty předchozí. Tuto mapu jsem stavěla přes 3 hodiny. Není vůbec těžká ani dlouhá. Ne, do hrání budete potřeba maximálně 40 minut. Věřím ale, že ji stihnete mnohem rychleji. Hodně štěstí u této mapy. Datum započatí stavby 12. Počkej, co je tam? U druhý, tak to na sebe druhý. 2016, 16.17, datum dokončení. Ten samý den, 2012. No, Zekir. Co to je? Pokud to Zekir ještě neudělá, byla bych ráda, kdyby natáčel, jakož se brzy opět rozdělíte, tak aby byly vidět obě části mé mapy. No, vytočili tak. Aspoň má videa. Co je tady? No. Pokud chcete, můžete se opět vyspat. Počkej. Následujte nyní, prosím, Torče, zde už se rozdělíte a už se asi neuvidíte. Kodová cesta, jo. Zekirová cesta. Tak, Zekir, hodně štěstí. Čus. Good luck, over. You too, my buddy. F.U. Takže já tu mám vesnici, mám tu dvě kovárny, co ty? No já tu mám jedinku a zatím kovárny. Zde v této vesnici najdi klíč v jedné z kováren. Jak to klíč, tak ty cedulky čti taky. V kostele mám nice klíč. Kolik tam máš kostelu? Dvě. Jo, až budeš mít klíč, opět jdi po torčích, co začínají u kostela. Tak, Zekir, poradně, vpravo nebo vlevo, kam mám jít dřív? Tak aby... Kde je třeba doprava? Vlastně to asi bude. Tady nic. Máš tam taky kovárnu? Nemáš tam kovárnu v té vesnici? Když jsi tam šel ukázat, co tam je. Tyjo, tady nic. Já mám ključ. Počkej, já jsem musím jít ještě jednou podívat, ale mě přijde, že, tam, že jsem tam nic neměl. Kaš. Ne, tak jsem blázen. Já tady nic nemám. Počkej, to možná bude, že bude v těch pecích. Co jsem chce? Nic. Hej, tak jsem idiot. Co to? Ale počkej, tam nepo... Tak na co jsi měl hledat klíč? Zekir. No. Ty jsi měl zapálený portál? Nevím. Ne, nemám. Já ho tady mám zapálený, ale nemám zase klíč? Co jsi měl jako klíč? Počkej, to na ještě možná je něco. Zekir. No? Co jsi měl jako klíč? No, Forbidden Steel. Já ho nemám, ale zase mám zapálený portál.
Ale žádný klíč jsem nenašel v těch. Ani tam nebylo, že by se asi měl vycraftit. Friend jsem tam nenašel. To je pačka, ale to je, to není ono. Zde teprve začíná tvůj parkour. První místnost. Tak řekni, já jdu asi do toho portálu. Takže klíč jsem žádný nenašel. Ježišmarja. Vítám tě v pekle, tvým úkolem bude přeskákat přes jezero smrti. Jinak mi nikdy ne... Co? Jinak mi nikdy ne... No. Co jsi říkal? Počkej, co tu děláš? Něco partlo se. Počkej, dáme jí něco. Ale počkej, Zeky tady. Gorova cesta. Zekirova cesta, jasně. Čili já mám jí dáme dozadu. Ty máš tady jezero smrti, chlapče. Od ďábla cedulky. S tím šedrami to bude zajímavé. Vypadá to zajímavě? Hele, tam je nedrpevnost. Co? Přírodně se vyskytující nedrpevnost. No. Tak taky vyskáky. Ty diamond boky zajímají, vyzerá zajímavé. Kdyby... Ono. Ty boky byly rozžeravené. Trošku vyzerá. Jo. Ah, to jsem se nedal. Taky jde? Hej, s těmi šedrami vidím pod hlavou. Jo. Pojď se na mě, čekej. Pojď se na mě, já se tě vyskýnu takhle. Díky, můžeš skákat. Ne, že jsi to zase. Já se to na sny. Vlastně budu mít třeba náhledě. Počkej. Co? Jdem k těbe a to dáme to screen. Jo. Škrtat sem. Ale s pohledem tam. Já tady zatím žádný parkour nemám. Počkej, pojď trošku ještě. Tak dobré. Počkej tento tu. Tak. Dobré. Tak mám to. Co říkáš na jezero smrti, jak se ti líbí? Ne, to je dobrý název jezero smrti. Aspoň musím dávat to. Stále kilo. Ne, to jsem nechcel. Tady si dáme nějaký ten parkour, tak se kira, už ho tady taky mám. Tak, a to mám 4 bloky hned. Které zase budem skákat půl roka. Já tady zatím žádný 4 bloky nevidím, a tu se mám spam point. A jsi šel do svýho portálu, nebo jak se sám to tady vlastně u mě? Nevím. No to je zvláštní. Ty vole, tady mám bloky nad hlavou, Zekir. Kde tam mám 4 bloky? No a tady mám zase bloky nad hlavou. No, jsem v hlavě. Ale aspoň rychle umřu, tady to je aspoň rychlý. Jo, skočil jsem to jasně. Dobrý, tak to stačilo jenom sejít. Hej, tak je to samozřejmě skakat z toho. To nejde. Já už tam vidím konec parkouru, zase. Tak já tu, tu mám dost dlouhé, takže. Tak já tady můžu mít třeba ještě něco dalšího, víš co? Protože tady mi to končí, znamená, že už mám konec mapy. Takže já to nabijem celý čas, jíbe na tamto. Já se tak... Ty bloky jsou tak zabugované skakat, no, jasné. Já jsem tady asi taky skončil Zekir. Tady s tím. Tady mám bloky na dlouho a mám skočit dva dopředu. Prostě neskočíš. No, tak možná jsem neskončil. Dal jsem to. No tak dařilo se ti při minulý mapě, tak snad taky se mi někdy musí dařit. Ne, on si to nemá 4 bloky. Minulé mapě jsem těž nebojí 4 bloky někde. Hej. Okay. Ale počkej, je to ta... Aha, já už tam mám portál zase zpátky, ty vole. No tak já aspoň třeba budu spektátum a potom. A tady to neskočí. Aha, takže já tam skoro samé 4 bloky. Další 4 bloky, yes, děkuji. Ach, je chudák, Zeky, ten si užije ještě. Ne, tam ne. Hej, ale tady to se nedá skočit, já to tady rozbiju. Se vzpomenu. Ne, to nejde. Co ti nejde? Skočit? No. Musí bez shiftu. No veď, a čo robím? Skoč na pevninu. No, jsem na pevnině a pokračuj. Yes. Skočil? A zase tu budeme 4 bloky. O chvíli to zase budu. No, jen zase.
Ach, je chudák Zekir. Hej, a Henek, já mám ten parkour. On... Já přes na šakóně vidím nakonec. Další. Přirozená pevnost. Konec první místnosti. Keď se začnu dávat boky, tak to je moje chyba. Tak počkej. Kámen mode 1, já tě budu spektátovat. Ty už ho máš? Jo, u portálu tady jsem a mám tady konec první místnosti, takže já se vracím. Aha. Tak se prveď, hej, jaké za to mám já? No však já už hodím. Nesu... Já už hodím. Už tu nesu ty čtyři boky, no tak pohoda. Že ty čtyři boky to na to... Pivá, to máš nějaký dlouhý zekir, nevidím na konec. Kde jsi? Tu. Aha, tady jsem za tebou. Tak, co pak nemůžeš skočit odla? Spawn point. Já se pojám, kde máš konec, počkej. Či někde. Pojám další čtyři boky. Hej, vážně? Jaj, chudák Zekir. Aha, tu máš konec tady takhle za ti. Vidíš takovou skálu? Jak to míří no, do skály? No, vidím. No, že mezi tím ještě budu 15x čtyři boky. Ani jsi mi nezdal. Ale prostě ani nemáš... Hej, já jsem si dostal stompen, ale yes. Tak já tě portnu. A kde jsi byl? Hej, a já to portu na ty, na normální svět. Ježišma. No, co jsem tě portnul? Je ten parkour. Tu? Kde jsem byl? Tam asi, jak jsem stál, já nevím, kde jsi byl. Páně, jsi byl někde tady, ten. Zkus, běž tady na ten. Počkej. Kde jsem byl tu, budu slyšet, ne, ne. Tady, kde jsi byl? Nebyl jsi tady? Zekir. Já jsem mal před sebou čtyři boky. Není to tady? Čekaj, no tak dvojtech jsi nebyl. Já nevím. Tak pojď třeba sem, tady na ten. No to jsem byl. Vidíš. Počkej, to jsou čtyři bloky tohle. No jsou. Asi jo, co? No vidíš, skočil jsi to. A ty máš víc na rozběhnutí. Tady si můžeš rozběhnout. Jedno. Spawn point. Dva. Spam point. Mě třeba. No to vidím. Pak mě tady zase budu pročit, že nemůžeš skočit čtyři bloky, ne? No, další. Děkuji. A ano, už máš portál za těma ohněma, je portál už. Aha, tam si. Co tě nemohl najít? Zekir do toho, Zekir do toho, prostě Zekir. Prostě Goro tam dostane nic a já všade čtyři bloky. Ale já jsem měl zase bloky nad hlavou. Jestli tě to uklidní. Radšej, jak to tam. To prostě nejde skakat, to prostě jiná hoda. RNG. Ty jsi tam jeden blok položil před to? Ne. Tak tam nechci dělat ten blok. Nice, spam point. Jo, zdrháš. A další, ne? Další, ještě blok. No, hej, jsem to dal. To je rohavé, nice. Vím skákat celku. A jo? To co, mám určitě. Spam point. A tam už máš portál. Tak já už asi můžu jít zpátky, ne? Počkej, to ještě bude určitě ještě blok. Nejsou. Vidíš, jsi na konci, prosím tě. Taky je? Čekej u portálu, pojďme spolu, jo? Jak mu tam hoří? Jo, hně to kořil, čo? Počkej, co s těma ohněma? Co si ještě pát, co tam máš? Jo. Aha, to máš takovou udělanou cestičku, hoří. Já jsem se pozeral do země, bych jsem šel pastit, jako jsem si všiml ten oheň. To je taková Zekir, čekej ty jo, jsi nějaký rychlej. Tak. Co tam máš? Konec. Konec? No. Jo, to bylo hodně rychlý, 13 minut Zekir máme. Tak je dobré. A ty mě tady budeš brčet, že ti to nejde. Ach je. Tak 20-30 minut, no? 5-13? 40 tam myslím ho dokonce. No ale já jsem hovoril, něco jsem ti povolil. No ty je no, ale já myslím, co bylo na cedulkách. A když to zvládnu ještě rychle. Tak nechceš portnout a podívat se, co jsem měl já za parkour ještě? Ať si to říkáš, aby to bylo... Nejsi game mod, a je to doprava. Tam doprava. Počkej, tak jakože nevidím velmi, já dobré. Já už zatím do portálu. Počkej. A co? Tak ty máš taky konec. T
Tak ty si běž na ten svůj, ne? A počkej, ty jsi dělal ten parkour? Jo, jako. Tam ne. Tak ani vidím tam nedery. Tak si vypni shadery. Tyhle, na noci vypínáš a do nedru se necháš? What the fuck? To je lava. Tak vidíš, to asi nestačí. Do toho jsem. Aha, tu jsem. Právě si se přesunul. Do prdele. No. Počkej, sám game je mod. Už jsi ve světě? Počkej, tak ty si to máte pár konou, ukáž. Právě si se přesunul z X109, Y4 a Z minus 34 na X. Počkej, ty tam zase máš? X 2746, Y4 a Z minus 555. Pěkná dálka, co? Nyní už běž dál po cestě. Co to je? Pokud chceš, můžeš se tu ještě vyspat. Co tu mám? Gratuluji Goro, dokončil si moji mapu, snad se líbila. Název mapy je Diamond Map. Celkem jsem tu položila přes 1500 diaboků. Hodně štěstí a někdy u mé další mapy, ahoj. Tak Zekir, co sněl ještě ty? Já nevím, já se tam možná dostanem. Proč ne? Tak já nevím, že to bylo. Tak. Jste jedna, je to moje mrtvé štěstí. A já se chci podívat, tak pojď za mnou. Je to tady má, co jsi tam měl? Jako parkour jsem viděl, ohně jsem viděl, ale nevím, jak vypadá konec v klasickém světě. Tyho Zekir, teď jsi to tak chudáku od nás. Ach jo, a tak. To by se dařilo minulou mapu, tak proč se nemohl dařit teďka mě? To je fér, to musíš uznat. Uznáváš to? To jsem Zekir. Zekir. Čo? Uznáváš to? Čo? Že když to by se dařilo minulou mapu, tak nejsi teďka má dařit. Proč se portuješ? Právě si se přesunul z X1097 Y4 a z -134 na X1343 Y4 a Z 2075. Pěkná dálka, co? Nyní pokračuj po cestě. Co to máš? Je tam to jisté. Gratuluji Zekre, dokončil si moji mapu. Pokud to Goro ještě nestihl, tak se k němu můžeš portnout a sledovat ho. Snad se ti moje mapa líbila. Název mapy je Diamond Map. Celkem jsem tu položila přes 1500 diabolků. Hodně štěstí a u další mojí mapy zase ahoj. Co děláš? Shader test. Jak se ti to utáhne, nebo jak to bude vypadat? Tak utáhne mi to utáhne, ale zkusme vyzerať. Nepřáníš to? Stačí, ne? Ne. Proč ne? Ten tečo nikdy je dost. Ten česká jsou zelené. Spokojený? Nejmenší FPS K57. Já nevím, na kolik to spadlo, ale zničil si sedm. Ani se to nelaglo vůbec. Ne, už... Jo, pěkně se to rozlítlo, když se podíváš, až sem. Já jsem to mal úplně bez lagu. Pej, kam se to až rozlítlo? No, hoď vidím. Tak pojď, ukončíme to. Dáme ještě jednu salvu. Ach jo. Ale přijde, já to přežil. Ale portál ne. No. Ty vele, tak už to odpal. Ne, ještě ne. Odpálíš to? Stačí, ne, zase. Ty vole. Kámo, spadlo mě to asi jenom o 10 FPS, jako já pojď, zakam to až dolítlo. Ty vole. Tak mě to spadlo na 36, ale bez lagu, no. Aha, vidím. Mě to spadlo ze 40 někde na 35. Nebo na 30, takže. Mě zostanu 36, ale trošku zase mi lagnul, jak si letěl. Tady se spíš lagnul trošku server, než jakože jsem mi lagla hra. Tak pojď. Ty vole, tady je rozbombardovaný. Ty koně tam. Vedle nich ten kráter ryba. Možná si některý zabil. Tak jo, nějak mi to tam prošek ukončíme, děkujeme za skvělý, doufám, že se vám to líbilo, pokud vás zapomeňte ohodnotit, velice další hodnocení přečteme, ze kterého teda teďka malý linko nervy, ale zvládnul to. A zase někdy u další parkour mapy. Ahoj. Čau.
Čus.